studenti na mém pokoji, takže ano, mám možnost být ubytovaná na škole neboli na domově mládeže. Jsem tu moc spokojená, i když se tu musí dodržovat určitá pravidla, bez kterých si myslím osobně, že by to nešlo, tak to má i spoustu výhod. Jednou z nich může být například možnost provozování různých sportovních aktivit, ať už se jedná o hraní volejbalu, fotbalu a dalších týmových sportů. Pro mě osobně nebylo těžké bydlet na internátu a být jenom o víkendu doma, ale mám i kamarádky, které snášely začátek pobytu na intru těžce, ale postupem času si zvykli a teď jsme ve čtvrťáku a myslím si, že za ně můžu s klidným srdcem říct, že jsou opravdu rádi, že na intru jsou a můžou tu být s námi.